Končím otázkou na vás, paní Nerudová, vy kritický... Víte, ale já tomu pořád nerozumím, protože prezidentská standarda na Hradě vlaje. Takže je to důstojné, ta vlajka tam vlaje. Já nerozumím tomu, proč by se tam měla vracet ta původní, když v tuto chvíli tam už standarda vlaje. Rozumím, myslím, že to pan Pavel už vysvětlil. Politika je složitá věc, já tomu rozumím. Назад, черный каскад, вижу твой взгляд, стерлига, я мог тебя взять.